Vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Na dvorečku a pozvání přijala fotografka Mia Feres. Děkuji za pozvání. Vítám vás tady. Tady mám takový rituál, že si nalejeme kávu. Takže než se do toho pustíme, než vás budu zpovídat, tak tady ještě kávička. Takže já jdu rovnou k věci. Vy jste teďka měla vaše poslední výstava a byla na Malý Straně a výstava Jeruzalém. A no. Je to tak, že vy teda vždycky cestujete po světě a z toho místa uděláte buď nějakou výstavu nebo třeba nějakou knížku nebo prostě cokoliv. Je ano, to tak? Ano, přesně tak. A že to teď takový aktuální téma, ten Jeruzalém, tak na to se to asi rovnou zeptám. Vy jste tam byla kdy? Já jsem tam byla, myslím nějak únor, březen. A to teda ta situace tam byla úplně klidná, nic se tam nedělo, i když teda mnozí mě zrazovali, ať zrovna do Jeruzaléma nejezdím, že to tam není bezpečný. Ale to ještě bylo. A já jsem si tam teda nepřipadala vůbec, jako že by mě tam něco ohrožovalo. Naopak to tam bylo všecko jako hlídaný a je fakt, že jsem tam potkávala ty ozbrojence a i v civilu, kluci tam chodili se samopalama, tak to byl takový trošku divný pocit, ale neměla jsem pocit nějakého nebezpečí, takže pro mě to bylo úplně v pohodě ta cesta. A byla jsem z toho teda nadšená a vlastně jsem si splnila sen, protože ten Jeruzalém jsem vždycky chtěla navštívit a tak se mi to splnilo, ale byla jsem tam jenom vlastně na asi 4 dny, ale nafotila jsem toho spoustu, takže vlastně tu výstavu jsem udělala z těch 4 dnů toho pobytu tam. Na vašich stránkách máte, že ta výstava je složená z fotek jako z různých jako stran, nebo že jste tam jako fotila z různých úhlů, pohledů, tak co jste to vlastně všechno fotila? No já se věnuju hlavně street fotografii pouliční, takže jsem se snažila vždycky jako na té ulice něco zachytit a tam to bylo hrozně snadné, protože tam je takových zajímavých momentů, že jsem vlastně nevěděla, co dřív, no ale pak jsem fotila samozřejmě i v těch chrámech, v tom chrámu Božího hrobu, tam prostě ty scenérie byly překrásné, ale hlavně jsem teda chodila do ulic a nejvíc na mě teda zapůsobila ta čtvrť těch ortodoxních židů, kde teda si připadáte jako úplně v jiném světě, ale tam jsem to teda jenom proběhla, protože jsem měla trošku strach, oni se hrozně neradi fotěj, tyhle ty ortodoxní židi, takže jenom, no oni jsou úplně prostě mimo vlastně skoro civilizaci, oni nemají internet, oni nemají televizi, oni čtou vlastně zprávy jenom na vylepených plakátech na zdi, ty děti myslím ani nechodí do školy, oni se zdržují jenom vlastně v tomhletom svým, v té svý čtvrti a ani nechodí do těch okolních čtvrtí a ty muži tam, ty tam vidíte jenom prostě běhat s těma knihama modlitebníma po ulicích a ty ženy vesměs jsou teda v domácnosti a všichni chodí stejně oblíkaný. Tam nevidíte nikoho, kdo by měl něco jiného na sobě než ženy, nějaký ty dlouhý sukně a takový kazajky a něco na hlavě a ty muži teda ty dlouhý kabáce a ty čepice. No a já jsem tam prostě vypadala jako vetřelec opravdu, protože jsem byla normálně oblečená, až pak jsem si teda všimla, tam bylo napsané, že prosejí turisty, aby teda si brali něco na hlavu, aby ženy měly sukně. No já jsem samozřejmě byla oblečená jenom jako turistka, takže tam na mě opravdu koukali některý ty lidi zle a hlavně děti mi připadalo, že pro ně jsem zjevení, že jako málo kdy tam vidějí někoho, oni se tam trošičku bojejí takhle lidi chodit, protože mají i špatné zkušenosti. Já naštěstí ne, že jsem se snažila vždycky se někde jako trošku schovat, aby mě nebylo vidět, ale nebyla jsem tam moc dlouho, bylo to pro mě opravdu jako takový, jako že se jim tam, jsem tam se vetřela a že tam nemám co dělat. Takže to je teda jsem to proběhla. Čtvrť? No ano, to je jenom jediná čtvrt vlastně, kde jsou tyhle ty ultraortodoxní židi. No ale pak teda potom v Jeruzalémě v těch různých vlastně muslimský a tak dále, křesťanský, tam je to také rozdělený, tak tam vlastně přecházíte z jedné do druhé a je to strašně zajímavý jako pozorovat ty rozdíly. A v tom chrámu jsem docela měla kliku zase, že tam vlastně probíhaly v neděli bohoslužby všech těch církví, takže nejdřív šli muslimové, pak šli křesťani, pak šli arabové, jo, a všichni vlastně tam měli pospolu takhle tu svoji bohoslužbu, jo. Takže mně to připadalo úžasný a o to víc nechápu teďka, co se tam děje, no, že vlastně jdou všichni proti sobě a je ta nenávist tam opravdu hrozná. No. Takže já jsem ráda, že jsem to stihla teda, ale myslím na to a je mi jako o to hůř vlastně, že jsem to takhle nedávno tam viděla a neumím si to představit, jak ty lidi se tam musí teďka cítit. No.
To bylo poprvé, co jste byla v Jeruzalémě? To bylo poprvé. Já doufám teda, že ne naposledy. Já bych strašně ráda ještě se tam podívala, protože opravdu je to úžasný a chtěla bych samozřejmě i vidět Betlém a Nazaret a Mrtvý moře a všecko tohle kolem. Já jsem měla čas jenom na to, na ten Jeruzalém, na to město. A 4 dny byly opravdu hodně málo, takže jsem ráda, že jsem stihla aspoň něco a že i na tu výstavu vlastně to bylo. I když jsem s tím nějak nepočítala, ale prostě tam se fotilo tak krásně, že nebyl problém ty fotky. A to se tam měla s cílem nafotit? S cílem fotit, ale i samozřejmě poznat. Jo? Jako já jsem samozřejmě ráda, když těch na těch cestách to spojím, i teda to poznávání ty země a zároveň to focení. No? A právě, jako abych si to teda hodně uchovala, ty vzpomínky, tak se snažím ty fotky vždycky do nějaký ty knihy si dát. Takže mám doma už docela velkou řádku knih. Sice ne nějak velký, ale prostě ty nejdůležitější fotky a ty okamžiky, abych tam měla zachycený. Ale ta výstava, ta poslední už teda není, už skončila. Jste mi to teda přinesla na flešce, tady ukážu takové speciální flešce. Ano, tohle teda není konkrétně ta výstava, ale tam jsou tam fotky vlastně průřez teda fotkama, aby to nebyl teda jenom ten Jeruzalém, ale jsou tam vlastně ukázka prostě tými tvorby fotografický, jako tak v průběhu z různých měst a tak, aby to teda nebylo jednotvárný. A vy vždycky kamkoliv jedete, tak z toho teda vznikne, nějaká série fotek. Jste přinesla Madeiru 2021 a Maltu. Ano, tak já takhle ukážu na kamery. Tam to bylo taky nádherný, tyhle ty země, to jsem taky byla strašně nadšená z toho. Já jsem vlastně nadšená z každé země, jo, protože je to vždycky pro mě něco novýho a cestuju opravdu hrozně ráda, protože jednak poznávám tu mentalitu lidí a vůbec prostě to prostředí a zároveň teda si fotím a to je pro mě hrozná relaxace. A nejradši teda jezdím sama, ještě musím říct. Jo, protože, tak to nejlepší už. Nikdo vás neotravuje. Právě. To chápu. A tady to bylo na době covidu, koukám, že jo, roušky. Ano, to ještě nějak dozníval covid, takže někde ještě se ty roušky nosily. Tak to zase, ale jako dobrý, že vlastně ty lidi se nebránili jako tomu focení, ne? Že stejně nejsou poznat? Ano. Jaký máte zkušenosti s tím, když teda děláte street foto, tak když ty lidi fotíte, tak... No, jako negativních reakcí jsem moc neměla, ale někdy se stane, že teda ten člověk nějak... Já se snažím taky, aby si toho ty lidi moc nevšímali. Abych byla rychlá, abych prostě udělala obrázek a radši se někam zdekovala. Jasně. Ale pokud teda vidím, že se to tomu člověku líbí, tak jednak přestanu fotit a jednak se omluvím a nefotím ho dál. A většinou ale se setkám s tím, že jsou rádi, ale blbý je, když jsou zase tak rádi, že mi začnou pozovat a to je zase špatně, že jo? Když se mi začnou koukat teda do toho objektivu. No, já mám teda nejradši tu nearanžovanou fotku, takže jsem nejradši, když je to prostě bezprostřední a na té ulici fotím opravdu jenom takový ty okamžiky, co se nedají, co se prostě neopakujou. No, v tom je to jako moc pěkný. A co musí dobrá fotka obsahovat? No, to vám takhle asi řeknu. Záhodná otázka. To je záhodná otázka. To teda teďka rychle asi nedokážu odpovědět, co by měla dobrá fotka obsahovat. Pro mě třeba, já to řeknu ze svého pohledu, já mám hrozně ráda výtvarné fotky. I když fotím ten street, tak nerada fotím nerada to převádím třeba do té černobílé, což teda většina street fotografů dělá. Někdy potom taky sáhnu, jako některá fotka to vyloženě vyžaduje, ale já mám strašně ráda barevné fotky. Barevný a trošičku jako výtvarný přesah. To mě jako vyhovuje nejvíc. No a rozhodně by tam měla být teda dobrá kompozice a měla by ta fotka něco říct. Nejenom teda mě, ale i ten ostatním, protože vlastně skrz tu fotku promlouváte, takže aby teda byl tam nějaký ten příběh, jak se říká, i když teda to nerada říkám, vždycky je to takový klišé příběh, ale prostě vždycky tam něco zachyceného, co by vás mělo oslovit. No a jak se ten příběh dá zachytit? V čem jako spočívá to kouzlo? Že to někdo vyfotí a někdo ne? Když je to třeba ta samá situace. No, že opravdu záleží na tom, ne jak to člověk vidí, nebo takhle, to, co vidí, ale jak to vidí. Každý to vidí jinak právě. Někdo tam může jít po mně a tu situaci nevyfotí, nebo už prostě ta situace skončila. Já někdy i na nějakém místě čekám, abych právě
se dočkala někoho, nějaký prostě akce, abych tam prostě zachytila někoho zrovna, kdo se tam hodí do toho místa, kdo tam něco bude dělat třeba, nebo s někým mluvit. No ale někdo prostě třeba bezmyšlenkovitě jenom chodí po ulici a jenom to tak jako si řekne tohle hezký, ale o tom člověk musí trošku přemýšlet, aby to teda mělo nějaký kouzlo. A na té ulici třeba jako se snažím fotit i, když je tam víc lidí, nemám teda ráda, když je moc lidí, vždycky radši, když těch lidí je míň, taky chodím ráno hodně brzo třeba. Ale když je tam hodně, tak vždycky fotit nějak z podhledu, aby tam byl vždycky ten člověk sám, nebo ty lidi, který to zaměřím, tak aby byli sami, aby tam nebylo vidět všecko to kolem, protože to hrozně ruší, ta fotku. Takže a to třeba hodně těch, nechci říkat fotografů, který už samozřejmě to umějí, ale ty, který třeba s tím začínají, tak tyhle věci třeba jim nedojdou. Že třeba vyfotějí někoho, je to hrozně hezký, ale je tam kolem takového balastu, že prostě to nevynikne. Jo? Že ještě nenajdou prostě ten úhel, z kterého by to měli vyfotit. To si myslím, že je důležité. Vy jste prošla i různýma workshopama, učil vás fotograf Šibík, je to tak? Tak ten třeba, co vám utkvělo v hlavě, co vás jako naučil? No, Honza Šibík hlavně mě vlastně přivedl, jako říkala jsem mu to, že mě k tomu vlastně přivedl, k tomu streetu. Já, když jsem začínala fotit, tak mě vůbec nenapadlo, že budu fotit lidi. Nějak prostě jsem si říkala, mě to nějak nebavilo, nebo jsem se bála. A pak jsem šla jednou na ten workshop k němu a od té doby prostě jsem do toho byla zblázněná, protože on nám ukázal, jako, jak to dělá, jako viděli jsme ho při práci. No a já od toho dne prostě jsem začala vlastně s tou street fotkou a začala jsem se učit hlavně tu ulici, abych uměla vyfotit. No a pak jsem ještě, s ním jsem se taky ještě párkrát sešla, protože jsme měli takový fotografický vždycky schůzky, takže jsem se ještě přiučila další věci a učím se teda do dneška, jo. Já si myslím, že mám toho ještě spoustu před sebou, co teda se mám naučit. A co jste fotila teda předtím, než jste šla? Předtím úplně jsem takhle, já jsem začínala už vlastně jako malá nebo mladá, bylo mě 14 a tatínek byl fotograf, takže nás vlastně se sestrou učil fotit a vyvolávali jsme si v temné komoře, že jo. Vlastně jsem prošla tímhletím, čím asi většina fotografů v mém věku, že vyvolávají si ty fotky sami. A bylo to hrozně hezký, bylo to takový dobrodružný, že jste nikdy nevěděla, co teda na té fotce, jak to vyleze a musel si člověk promýšlet každý záběr. Ale dneska už je to teda složitější, i když se k tomu hodně lidí vrací, hodně fotografů, tak já už bych se k tomu teda nevracela, mě vyhovuje tohle. Ale začala jsem právě takhle, no a pak nějak jsem od toho už ustoupila, od toho focení, začala jsem malovat. A já jsem prostě i se tomu docela věnovala, chodila jsem na nějaký kurzy k jednomu malíři, ale zase mě to, nevydrželo mi to nějak moc dlouho. A pak jsem měla nějakou delší pauzu a vlastně jsem začala až asi, já nevím, před 6-7 lety fotit, ale to jsem fotila opravdu jenom tak, měla jsem nějaký malej takový Nikonek a fotila jsem si to, co jsem viděla, prostě co se mi líbilo, jak jsem vyfotila i teda ty krajinky, i teda to makro, prostě všecko, co se mi líbilo. No a pak jsem postupem času, protože jsem sledovala jiný fotografy, chodila jsem na workshopy, tak jsem začala jako se trošku vyhraňovat, pak jsem byla na tom workshopu u toho Honzy Šibíka a tam teda jsem si řekla, že chci fotit street. No, ale kromě streetu, když už jsem se trošku jako naučila s tou technikou a s těma věcma, aby ta fotka teda vypadala, tak jsem začala fotit vlastně, protože mě někdo požádal, vyfoť mi svatbu. Tak nejdřív jsem se toho strašně bála, ale pak jsem zjistila, že i tohle to mě hodně přináší. A začala jsem vlastně s těmahle těma focemi, i teda koncerty, ty fotím strašně ráda. Různý akce, třeba i firemní, ale musí mě to bavit, jo. Pokud je to něco, co nějak prostě už od začátku si říkám, no tohle to není nic pro mě, tak si prostě vybírám. Ne, že bych jako toho bylo tolik, ale prostě ne všechno. A živíte se tím? Neživím, já ještě pracuju, takže to mám jako vlastně vedlejší zaměstnání. Už teda jako vlastně jsem si to dala jako že teda už se tomu budu věnovat. Ne úplně naplno, ale prostě je to tak na polovic. Takže ty zakázky už mám a jsem za to strašně ráda, ale nechtěla bych být třeba zaměstnaná jako fotograf. To by mě nebavilo, protože aby mi řekli, nebavilo by mě, že to nemůžu dělat tak, jak chci já. Oni by řekli, běžte tamhle, nafoťte to a to a chceme to takhle a takhle. A to už prostě... Takže když fotíte ty koncerty, tak si to fotíte pro sebe?
Ne, to už je taky na zakázku. To už je taky na zakázku. Ano, to už taky mě někdo osloví. Já teďka teda spolupracuji, jestli to tady můžu říct, s kým? No, koncert. Koncerty s Petrou Macháčkovou, to je agentura Macháčková se jmenuje. Mm. A ona zastřešuje, dělá manažerku skupině Flamengo z Reunion Session, to je ta nová sestava Flamenga. A s nima vlastně já spolupracuji od začátku té kapely, takže jim fotím všecko. Promo na CDčka, klipy, když točej, prostě všecko, co je kolem nich. A to mě strašně baví. Takže tam je ta spolupráce opravdu úzká. No a pak, když někdo vidí třeba na Facebooku nebo někde, že fotím koncerty, tak a nenafotila bys tam taky koncert. A ono se to potom také nabaluje a už toho potom někdy i odmítám, protože pak už toho je zase třeba hodně. Vy jste říkala ale, že nechcete, aby vám do toho lidi moc kecali, tak kecají, říkají jako svoje představy. Pak už ne, když ne? Oni většinou teda, já jsem se zatím setkala s tím, že mě věřej. Já vždycky říkám, a viděli jste moje fotky a chcete to opravdu? Jo, my ti věříme na foto, jak chceš, jako jak se zvykla fotit. Takže zatím jsem ještě nějaký výhrady. A může se stát nějaký průšvih? Já nevím, že třeba... O svatbě se určitě může stát průšvih. Taky jsem jednou stál, že při polipku nebo při nadávání prstínku, tak mi najednou prostě přestal fungovat foťák. Co teď? No a oni potom to teda zopakovali kvůli mě. Znovu, celou tu svatbu, ale jenom ten akt toho polipku a toho prstínku. Ale pak jsem si zase říkala, no tak vždycky všechno se dá jako napravit, jo. Tak už jsem přestala mít takovou hroznou trému, protože pro ty svadebčany je to jako strašně důležitý, že jo, aby to teda všecko měli zachycený, aby to bylo pěkný. Tak potom jako jsem si říkala, tak nic se, jako vždycky se dá všechno zachránit. Ale stalo se mi to, no, že jsem takhle, nebo že jsem si zapomněla baterky, musela jsem zase domů. Dostávají se mi takové věci, jsem zapomnětlivá. No. A fotíte se vy ráda, když vás někdo fotí? Ne, depak. Vůbec. To já radši za tím foťákem radši stojím. No. Já z toho nemám dobrý pocit, když fotí někdo mě. Ne? Co? Ani když mě točí teďka. To nefunguje, ty kamery nefungují. Dobře. Děkuju. Ještě se to nezapli. Já jsem se chtěla zeptat ještě na ty ceny. Jich máte docela dost. Jaká je nejzásadnější? Nejzásadnější cena je pro mě světová soutěž. Pardon. Chcem se napít. To je jmenuje bez kofeinu. Jo, CV Foto Award se to jmenuje. Mm-hmm. A oni mají každý rok vlastně vyhlašují na ten určitý rok soutěž celosvětovou. A mně se teda podařilo jednou, asi před dvěma, ono už to teda strašně utíká, 2 nebo 3 roky, že teda jsem se dostala mezi, že oni vždycky v Česku vyhlašují měsíčního vítěze a ten měsíční se pak dostane do toho celosvětového výběru. Mm-hmm. A mně se stalo teda, že jsem opravdu jednou byla vybraná a že mezi tou tisícovkou fotek z Česka, že jsem vlastně se dostala do Vídně na to vyhlašování. Mm-hmm. A to byl pro mě teda úžasný zážitek, že mezi asi 350 nebo 400 tisíc fotek tam posílali z celého světa. Takže vybrali tu moji, to prostě pro mě bylo úplně... To byla fotka z Paříže a to byl takový starší pán, který seděl v kavárně a já jsem ho fotila za oknem. On si tam čet noviny, měl tam kafičko a já jsem jen tak zrovna běžela kolem a tak jsem prostě si ho vyfotila, se mi líbil. No a ono to najednou dostalo cenu takovou ohleno. Tak mám doma ještě takový obrovský, jsem dostala obrovskou fotku. A ten pán to ani neví? Ne, že, ten to neví, že je známej a že po světě. No a takhle se třeba lidi někdy ozývají, jako když to třeba... Že se někde viděli. Zatím se mi stalo, že to viděl někdo, kdo ho zná, že jsem fotila někoho v tramvaji. Je, to je od nás soused. Já jsem říkala, tak mu to neříkejte, radši, aby se na mě nezlobil, že jsem ho vyfotila v tramvaji. Já mu to neřeknu. Ale zatím, jenom tohle to jinak, zatím se teda nikdo mě nevozval, i když jednou visela fotka na Václaváku. To je soutěž dvě tváře Václaváku. A tam jsem měla fotku, jak tam stojí nějaký takový jeden paní v kožichu a měla úplně stejně chlupatýho psa. Úplně stejnou barvu kožicha jako ten pes. A stáli tam někde, dávali si párek, já jsem ji fotila a tahle fotka jako to dostala nějakou cenu a bylo to na tom Václaváku vystavený. A já jsem furt čekala, měla jsem hrůzu, že se tam poznají, že tam běžně chodí asi třeba, protože znám, jsou to tady sousedi pse Žižkova. A oni naštěstí asi buď to si toho nevšimli, nebo jim to bylo jedno. No. Nevím, jak bych to řešila, jako jestli...
že je fakt, že někdo třeba by mohl protestovat, že jsem ho vyfotila, že jsem se teda nezeptala, jestli to může. Jenže u street fotky těžko někoho dostihnete, aby vám podepsal nějaký souhlas. Jo? Tam to je tak, že to vyfotíte a buď to teda, je to prostě jako vlastně k reportážnímu účelu, jo? Takže se to nebere, jako že to je nějaký stalking nebo něco podobného. Jasně, jasně. Když jste teda zmínila ten Žižkov, vy bydlíte na Žižkově, ano, 40 ano. let, ano. Je to tak. Tak co tady nejradši fotíte? Tady já nejradši jednak chodím ráda do tunelu, teďka teda byl dlouho nějak zavřený, myslím Vítkovský, tam se mě hrozně hezky fotí, tam je to takový zvláštní. No a pak mám ráda Parukářku, mám ráda Vítkov, tam se mi taky hezky fotí u památníku, když je sluníčko, tak ty stíny tam různě, různě jsou pěkný. A kde to já ještě po tom Žižkově, já jako chodím po tom Žižkově prostě různě, cikcak, jako, a kde mě to napadne, že se mi to líbí, tak to vyfotím. Ale na ten Vítkov asi chodím nejčastěji fotit. A pak tady, jak je teďka nová pasáž, Hurá Žižkov, jestli víte, jak jde k tomu, jo, z toho, tak tam z nádraží. Se z nádraží na tu Husic, ne, na Seifertku, to je jedno. No. Tak tam je to takový hezký, tam to mám ráda. Tam je to krásný, že vlastně člověk vyhne tomu Sherwoodu, že jo. A pak mám hrozně ráda street art a ten je tam taky dole právě, tak tam já taky ráda fotím. A u Pražačky tam taky jsou takový jako místa, kde se mi hezky fotí. Takže je toho hodně na Žižkově a mám těch fotek dost. Takže někdy možná udělám nějakou výstavu ze Žižkova. No. To by šlo? Žižkovských fotek. Žižkovské fotky. Nějakou knihu žižkovských fotek ještě nemáte? No, úplně jako jenom jako Žižkov nemám, ale mám to tam tak jako zakomponovaný v nějakých těch street fotkách, ale určitě udělám. Jste mě teďka inspirovala, tak na to budu myslet a pustím se do toho. No, a já jsem se ještě chtěla zeptat, co plánujete dál? Co ještě? Co plánuju? No, já spíš tak jako vždycky, co život přinese, jak jako nějak neplánuju úplně dopředu, ale teďko chystám výstavu v listopadu v galerii Kamzík, která je v Kamzíkové ulici a tam budu mít fotky z Paříže, kde jsem byla v létě letošního roku a pak ještě něco, ale to teďka ještě o tom nechci moc hovořit, to je takový projekt zpracovaný, ale to až třeba příště. Takže nápady máte? No jako nějaký nápady mám, no. Ale vždycky jako co se takhle naskytne a spíš čekám, až mě někdo třeba osloví, nebo teďka mám nějaké nabídky zase na focení, takže pořád je co dělat. Vy jste přinesla ukázat fotku? To je jedna z mých prvních. No, takže bychom potěšili diváky, že bychom to dali do soutěže. A vymyslela byste nějakou soutěžní otázku, nějakou záludnou, aby to nevyhrál jen tak někdo. Záludnou? Něco, o čem jsme si tady povídali. Tak schválně, jestli dávali pozor. V které galerii byla výstava Jeruzalém? Tak. Takže to se pak napište do komentářů. Vy, ne vy. Dobře. No, kde vaše fotky můžeme vidět? Jednak teda jsem na Facebooku jako Mia Ferez a potom mám webovky, které jsou mia.ferez@email.cz. Tak pokud teda někdo chce se podívat na moje fotky jako souhrně, tak může na tyhle ty webovky zajít a podívat se, jestli teda se líbí, nelíbí, doufám, že se budou líbit. No a na Instagramu teda taky nějaký fotky dávám, takže... Taky Mia Ferez. Taky, ano. Jo, super. Tak já moc děkuju, že jste přišla. Já moc děkuju za pozvání, bylo to tady strašně fajn a těším se třeba někdy. Na výstavu na Žižkově. Na výstavu na Žižkově, ano. Tak já.
Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.